Haleluya. Selamat, haleluya. God is good. Bóg je dobrý. Really, God is good. Opravdu je dobrý. John chapter 3. Jan, evangelium Jana, 3. kapitola říká. So, God loves so much the world. Že Bůh tak moc miloval svět, that he gave his only son, že dal svého jediného syna, and so, so the whosoever believes in him, aby každý, kdo v něho věří, shall not perish, nezahynul. That's what the Bible says. Takhle, jak nám Bible mluví. And this is what I want to share with you this evening. A to je to, o čem chceme mluvit tento večer. I want to talk to you about the love of God. Chci k vám mluvit o Boží lásce. And it's not the love people know between people, between man and woman and so. A to není ta láska, která je mezi lidmi, mezi ženou a mužem. It's something different. To je něco jiného. This is a love where Jesus gave his son. Ta láska, která způsobila, že Bůh dal Ježíše. And this son go and die for you. A ten Ježíš sem přišel, žil tady a zemřel za mě a za tebe. And this is thing people don't understand. A je tady věc, kterou mnozí nechápou. How somebody want to give their life for you and they just say, he don't know me. Jak někdo mohl dát život za mě, když mě ani nezná? God knows you. Ale Bůh tě zná. God loves you. A Bůh tě má rád. That's why he said it only son. Proto on poslal svého jediného syna. I could say it's only possession. Můžeme říct, že to je jenom. He gave the most important things. Nějaká věc? Ne. On dal něco drahého, něco důležitého. Because God's love is so big. Protože jeho láska byla tak veliká. And someone could say, why God did that? A lidé se ptají, a proč to Bůh udělal, proč to musel být? Let's think a little bit. Pojďme o tom trochu přemýšlet. When God created the man, když Bůh stvořil člověka, he said everything was fantastic, everything was good. Tak všechno bylo skvělý, perfektní. He put him in the garden. Bůh dal člověka do té zahrady Eden. He gave him authority. Dal autoritu nad všem stvořením. Great blessing. Dal mu požehnání. It was the number one creation of God. Bylo to stvoření číslo jedna pro Boha Otce. But something happened in the way. A víte, že se něco stalo po té cestě. He gave up and the man get a new message. Člověk přijal nějaké jiné poselství. He gave the wrong message. Špatné poselství. He took it. A vzal si to. He believed it. A začal tomu věřit. He lived it. A začal to žít. And something wrong happened. A víte, že se něco zlomilo. The relationship between man and God broken. Ten vztah mezi člověkem a Bohem byl narušen. So man had to go one side and God the other side. Takže Bůh šel tímto směrem a člověk si šel svojí cestou. You know, God could say, okay, I quit. Bůh mohl říct, dobře, tak končíme. You stay there. Zůstaň si tam. I would make a new creation. A já si učiním něco nového. Nové, nějaké jiné stvoření. But God didn't say that. A víte co, Bůh otec to neřekl. God said, I want to buy you again. A on říká, já tě koupím zpátky pro sebe. I want to redeem you. Já tě vykoupím z toho, kde jsi spadl. And the only way to redeem you. A jediná cesta, jak to udělat. Is by sacrifice. Je skrze oběť. And do it many time of the years. Mnoho let. Průběhu mnoho let. Men sacrifice animal. Bylo to tak, že lidé obětovali nějaké zvíře. To clean their sins. Aby očistili své hříchy. But it never sufficient. Ale to nebylo dostatečné. So one day. Takže jednoho dne. Jesus said. Ježíš řekl. Father. Otče. All of these men sacrifices. Všechny ty oběti, které dělají lidé. It's corrupted. Jsou porušené. It don't good.
nefungují. So I'm going. Já jsem připravený. To be sacrificed. Abych byl obětován. For these people. Za tyto lidi. Jesus decided to sacrifice himself for you and for me. A v nebi se Ježíš rozhodl před Otcem, že zemře za tebe a za mě. So Jesus came. Takže Ježíš přišel se na zem. And Jesus had been sacrificed. A byl tady obětován. He shed his blood. A vytekla na kříži jeho krev. To redeem you and redeem me. Aby tě vykoupil tebe a mě. To buy you again. Aby tě koupil zpátky. Because you were lost. Protože každý člověk byl ztracen. And God, with his, the blood of his son. A skrze krev syna. He paid for you. Bůh zaplatil za tebe. And when Jesus Christ had been sacrificed. A když byl Ježíš Kristus obětován. The mankind. Tak lidstvo. Get a new opportunity. Dostal novou příležitost. To access God. Přijmout. Přijít zpátky k Bohu. And this only happened because God loves you. A to se stalo jedině kvůli té Boží lásce. That's why the Bible says. Proto nám Bible říká. God so loved the world. Bůh tak moc miloval svět. That he gave his only son. Že dal svého syna jediného. He gave his only son. Že dal jediného syna. And the son. A tento syn. He just took off the clothes of being God. Take off his clothes. On si sundal své oblečení. And he put on the clothes of a human. A vzal si, vzal si to, oddal zpět tu Boží slávu a oblékl se do lidského těla. He decided to come. On se rozhodl přijít sem. And to be sacrificed. A být obětován. Oh, praise God. Sláva Bohu za to. Amen. Okay, we see what God did, right? A vidíme, co se stalo, co Bůh pro nás udělal. Because God loved us. Protože nás měl rád. But the question is. Ale otázka je. Do you love yourself? Máš také rád ty sám sebe? Because sometimes people don't love themselves. Že mnohokrát vidím, že lidé se nemají rádi. I want to talk about God who loves you. Nemluvíme tady jenom o Bohu, který má rád tebe. They just don't want to go to God. Někteří lidé nechtějí přijít k Bohu. Because they think it's stupidness. Protože si myslí, že to je hloupé. You know, it's because you don't love yourself. Ale většinou to je kvůli tomu problému, že lidé se nemají rádi. Any human being who loves themselves. Každá lidská bytost by se měla mít ráda. Will go to God. A když přichází k Bohu. To access salvation. Aby si přijal spasení. To receive the benefit of the sacrifice of Jesus. Aby si přijal ten užitek z té oběti Ježíše. And also. A také. Who believe in God. Když věříme Bohu. Go to Jesus. Tak přicházíme k Ježíši. To access forgiveness. Aby jsme přijali odpuštění. God is so good. Bůh je tak dobrý. We don't deserve anything. A my jsme tolik přijali. I don't deserve anything. A nedali jsme mu nic. And you will realize that everything you have is because God wants to give you. Potřebujeme se uvědomit, že všechno, co máme, všechno, co máš, je od Boha a že ti to dá. Not because you deserve it. Ne, protože bys to zasloužil. Sometime. Někdy. Or attitude. Naše postoje. He shouted out to the world. Nebo to, co mluvíme do světa. That's why we are so righteous people. To vypadá, že jsme tak spravedliví lidé. We don't need God. Že nepotřebujeme Boha. We don't need to go and repent. Nepotřebujeme jít a změnit své myšlení před Bohem. It's not right. A není to tak. We need it. Všichni lidé potřebujeme. We need to go to God. Potřebujeme přijít k Bohu. We need to understand that we're human beings. A potřebujeme pochopit, mít to zjevení, že jsme lidské bytosti. We have to understand. A potřebujeme vidět. That we gotta go to God and repent. Že potřebujeme dělat pokání, to znamená změnit své smýšlení. And to access all the glory from God. A přijmout všechny Boží slávu. When we are preaching outside.